Dobrý den, je tady DVTV. Senátor Jan Veleba tvrdí, že není islamofob. V České republice ale podle něj hrozí od muslimů nebezpečí a zhoršující se situace se k nám navíc prý přelije z Německa. Já sám jsem přesvědčen, že to je otázka času, kdy to tam bouchne. To prostě někde to prostě povolí. Takže naslouchat samozřejmě ano, ale a mimochodem, jak chcete těm arabským prostě naslouchat? Já neumím arabsky, oni neumí česky. Šéf kuchař Zdeněk Polorajch elektronickou evidenci tržeb nezavrhuje. Tvrdí ale, že by pravidla měla být stejná pro všechny, protože hospodští nekradou víc než ostatní. Já si myslím, že DPH na potraviny v restauracích má být prostě jednociferní. To je můj prostě pohled. Já si myslím, že dobře. Je tady, kolik, jestli se nemýlím, jsou tady tři sazby, že o daně z přidané hodnoty 21, 15 je snížená a 10% na jednou z ničeho nic na knížky a léky. Tak proč nemůžeme mít desemi? A Filip Horký zjišťoval, proč postižení potřebují pomoc sexuálních pracovnic a jak oni sami se na poskytování služeb postiženým dívají. Práce s tělem je stejná, u každého je to originální, jedinečný, individuální, každý jsme úplně jiný, takže tam je to samozřejmě člověk od člověka a akorát ty technické věci jsou trošičku samozřejmě úplně jiný.